Vítáme vás u nového dílu na kávičce z Bezruč TV. Po delší době, kdy jsme nevysílali, je náš pořad zase zpět. Dnešním hostem bude paní učitelka Dagmar Hendrichová. Jak dlouho učíte na této škole? Na této škole učím 20 roku. Jste spokojená se svým povoláním? No tak se svým povoláním jsem spokojená, protože jsem si ho vybrala a jinou volbu jsem ani neměla, ani o jiné volbě jsem neuvažovala. Jaké známky jste měla na základní škole? Tak na základní škole vždycky hezké, to znamená asi vyznamenání. Jaký byl váš nejoblíbenější předmět na základní škole? Tak můj nejoblíbenější předmět byl český jazyk a hlavně literatura. Jaká je vaše oblíbená kniha? Moje oblíbená kniha asi všechny knihy od Ericha Marie Remarka. Jak trávíte svůj volný čas? Volný čas, když je hezky, tak chodíme po horách, po lesích, teď na podzim hlavně sbíráme houby a když je škaredě, tak u dobré knížky. Máte rodinu a kde bydlíte? Rodinu mám dvě děti, které už mají svoje děti a bydlím v Českém Těšině. Máte nějakého domácího mazlíčka? Ne, domácího mazlíčka nemáme. Ty jsme měli, jak byly děti malé, ale teď už ne. Jaký je váš oblíbený sport? Oblíbený sport samozřejmě hokej. To je asi můj nejoblíbenější sport. Jaký je váš oblíbený pořad v televizi? Tak mám ráda takové přírodovědné pořady na Zoomu a přiznám se, že nepohrdnu ani dobrou detektivkou. Vaříte ráda? Tak čím jsem starší, tím vařím radši. Jaké je vaše oblíbené jídlo? Mám ráda jídla s těstovinami, tak bych řekla, že špagety, lazaně, všude tam, kde jsou těstoviny. Co vás dokáže naštvat? Co mě dokáže naštvat? Lež, pomluvy. Koho z učitelů byste ráda viděla na příští kávičce? Tak já bych tady ráda viděla paní učitelku Marcelku Sikorovou, protože to je takový optimistický člověk, chodí vždy s úsměvem a kolem sebe vlastně trousí dobrou náladu.